Hráli Patrice Půdová, Dana Vyhnánková, Martin Bílý, režisér Petr Vaníček. Uvádí pohádku o kouzelné kosti. Ahoj, já jsem Duch Matěj a dnes vám s velikou radostí povyprávím příběh o kouzelné kosti, která plnila přání. Když jste připraveni, tak začínáme. Jsem nafrněná, problematická. Jsem nafrněná, Andula, řekl kocour Jakub. Dívej, něco tu trčí ze země a trochu to zapáchá. Podívám se. Oč, sakra, co to je? Nemůžu úplně přesně určit, co to je. Páč mé oči, už nejsem to, co bývávali. Co myslíš, známe ho? Počkej, podívám se zblízka, řekla Andula. Myslím, že je to agresivní a myslím, že vím, co to je. Je to Matýsek. Matýsek se po... Halo, je to nahoře někdo? Ježišmarja, ono to mluví. Řekl bych, že se tam zasekl a že nemůže ven. Takže jak ho tam tu dostaneme? Pronesl kocour. Spíš bych si zašel na zmrzku. O 2 hodiny později se Matýsek dostal ven i z kostí. Halo všichni! Zařval Matýsek. Je někdo? Podívejte se, co jsem našel. To je přece, co to je? Ale protože Matýsek nechodil do školy, nevěděl, že je to mágova kouzelná kost. A tak ji olízl. To je bašta. Olízl ji podruhé. A ještě jednou. Ha. Nazdar, já jsem velký mák a přišel jsem, abych ti splnil tvá přání. Co to znamená? To znamená, že si můžeš vybrat jakákoliv 3 přání a já ti je splním, ale má to 1 háček. Pokud jsou špatně, zničíš celý svět. Takže Matýsku, jaké je tvé první přání? To je opravdu těžké, protože mám jen předškolní vzdělání. Přál bych si vědět více. Dobrá. Wow! Já už všechno vím, ale co všechno to je? No ne, to je kocour Jakub. Je to pěkný bručoun. Můžu další? No jistě. Teď se kocour Jakub transformuje v žábu, teda v ptáka. Krá. No, a teď myslím na zlou babči televizi. Vždycky mi připomíná Voldemorta. A co takhle televize, babica? Co to sakra je? Kdo ze mě udělal starou svraštělou babu? No to snad není možné. Prosím vás, mámila, to přece váš vnouček Matýsek byl tak hodný a přiděl vám krásu a hlavně nos. Ten malej šmejt, já ho střískám, až ho uvidím, řekla televize. O, můj malý Matýsku, vyměňuji nějaké věci a chtěla jsem ti dát tuto krásnou novou kost, kterou bych si s tebou moc ráda vyměnila. No, to je sice hezká nabídka, babičko, ale s touhle můžu mít spoustu nových kostí. Jen musím lízat. Chci déšť kostí. A bohužel to bylo chybné přání, které přineslo zkázu. Zastavte to! Pomoc! To ne! Tak s tím něco udělej, ty upipelý chanče! No, ale já ztratím tu kouzelnou.